Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.
Radhastami Maha Mahotsava ki jai. It's okay. Leave it. Om Ajnanatimirandasya Gyanandana Salakaya Chakshurumilitam Yena Tasmai Sri Gurave Namaha Shri Chaitanya Manobhistam Sthapitam Yena Bhutale Swayam Rupa Kadamayam Dadati Swaparantikam Vandeham Shri Guru Shri Padakamalam Shri Gurum Vaishnavanscha Shri Rupam Sagrajatam Sahagananam Tam Tam Sajivam Sadvaitam Savadutam Parijana Saitam Krishna Chaitanya Deva Shri Radha Krishna Padam Sahagana Lita Sri Visakam He Krishna Karuna Sindhu Dina Bandhu Jagatpate Gopisa Gopika Kanta Radha Kanta Namostate Tapta Kanchana Gaurangi Radhe Vrindavaneshwari Vishvanam Sutadevi Pranamani Haripriye Vanchakalpadurvita Kripa Sindhubhivita Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namah Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shivasadi Gaura Bhakta Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. In the Chaitanya Charitamrita, Šrila Krishnadas Kaviraj Goswami ve své Mangalacharan, ve svých úvodních verších nám předkládá tatvy, pančatatvu. A také tam dal tu tatvu ve vztahu ke Šrimati Radharani. Takže toto přečtu nejdříve. Adi 1.5. Radha Krishna pranaya vikriti ladini shakti rasmat ekatmanavapi uve puradeha vedam katutu chitanyakyam prakatam aduna tadayam jaikam abdam Radha bhava juti suvalitam nami Krishna swarupam. Láskyplné zábavy Rádhy a Krišny jsou transcendentními projevy Pánovy vnitřní energie blaženosti. Rádha a Krišna sice mají stejnou totožnost, ale navždy se rozdělili. Nyní se tyto dvě transcendentální osobnosti opět spojily v podobě Pana Šrí Krišny Chaitany. Klaním se tomu, jenž se zjevil s náladou a barvou pleti Šrímati Radharani, přestože je Krišna samotný. Šrímati Radharani byla definována Šriladásem Kavirajem Gosvámím, Krišnadasem Kavirajem Gosvámím, jako energie
blaženosti v podobě hladiny šakty. V nektaru oddanosti nacházíme na začátku kapitoly jsou charakteristiky čisté oddané služby. A mezi těmito charakteristikami čisté oddané služby je čistá oddaná služba popsána jako Šrí Kršna Akaršani, jako ta, která dokáže přitáhnout Krišnu. Pak je vysvětleno, že veškerá oddaná služba přitahuje Krišnu. Ale nikdo nedokáže Krišnu přitahovat tak, jako obyvatelé Vrindávanu. Protože oni slouží Krišnovi s čistou láskou. A mezi obyvateli Vrindávanu nikdo nedokáže Krišnu přitáhnout tak, jako gopí ve Vrindávanu. Ale nikdo mezi všemi těmito gopími nedokáže Krišnu přitahovat tolik, jako Šrimati Radharani dokáže. Ona Krišnu polapila. Ona si ho podmanila. Ona Krišnu svázala svou láskou. V jejich rukách je řečeno v 11. zpěvu, že je Krišna jako loutka, jako panenka, se kterou si hrajeme. Ona Krišnu jednoduše ovládá tímto způsobem. Kdykoliv si to přeje, on na ní nedokáže zapomenout ani na okamžik. V Chaitanya Charitamritě, v Antya Lile, tak ještě chviličku, to multitasking není teď možný. V Antya Lile je popis spisů šli Rupy Goswamiho a konkrétně dvou divadelních her, které Rupa Goswami napsal, na počátku Rupa Goswami chtěl napsat pouze jednu divadelní hru a v této jedné divadelní hře on myslel, že zahrne všechny zábavy Krišny, jak ve Vrindávanu, tak mimo Vrindávan. Ale potom cestoval a dojel do Satyabhamapuru a v Satyabhamapuru měl sen, kdy se před ním objevila tato překrásná ženská podoba a dala mu pokyn, aby napsal 2 divadelní hry. Ona říkala, měl by si napsat ještě další divadelní hru o mně. A takto Rupa Goswami dokázal pochopit, že obdržel pokyn Satyabhamy, aby tuto divadelní hru rozdělil na 2. Tak o tom začal přemýšlet, jak to udělat a později Chaitanya Mahaprabhu potvrdil to stejné. On také zmínil, že Krišna nikdy neopuští Vrindávan a také poradil Rupavi Goswamiho, nebo dal mu ten pokyn, aby napsal 2 divadelní hry. Což potom Rupa Goswami udělal a tyto 2 divadelní hry jsou známy jako Vidagdha Madhava a Lalita Madhava. První kapitola Antya Lily v Chaitanya Charitamritě, kterou teď tady otevřu, je tam diskuze, rozhovor mezi Ramanandou Rájem a Rupa Goswamím, Swarup Damodar Goswamím a Chaitanya Mahaprabhuem. Tématem je Vidagdha Madhava. Přečtu jeden verš. Krishneti namaksharam sadrunmada paramparam upanatyanyasyam sikalaha isa snigdagana jutir manasi nilagnapati vikshanat
Kastam dikpursatraya ratirabum manye britishriyasi. Translation. Experiencing previous attachment to Krishna. Zažívajíc Purvarágu, předchozí připoutanost ke Kršnovi, Šrimati Radharani myslela, jelikož jsem vyslechla jméno osoby, která se jmenuje Kršna, prakticky jsem ztratila všechno dobré rozlišování. A potom je další osoba, která hraje na svou flétnu takovým způsobem, že poté, co slyším tu vibraci, tak intenzivní šílenství povstane v mém srdci. A opět ještě tu je další osoba, ke které je přitahovaná a připoutaná má mysl, když vidím jeho překrásnou záři na obrázku. Proto si myslím, že jsem opravdu zavrženíhodná, protože jsem se zároveň připoutala ke 3 osobám. Byl by pro mě lepší, kdybych zemřela, protože kvůli tomuto. Tento verš je z Vidagdha Madhavy 2.9. Zde je hloubka lásky Šrimati Radharani popsána. Líbí se mi tato Vidagdha Madhava, protože především se hluboce dostává do těch citového prožívání. Šrimati Radharani velice hluboce se dostává do popisů úrovně lásky k Bohu, kterou ona zažívá. V tomto konkrétním verši vidíme, že jakýkoliv zážitek s Krišnou naprosto přemáhá, úplně se do něho pohroužila. Nejdřív je Purvarága, což je už předchozí připoutanost. Díky tomu, že tam bylo toto předchozí připoutání, tak ona zažívá pocity, které ji naprosto přemáhají, pocity odloučení. Scéna Vidagdha Madhavy je taková scéna, která se udává v lese. Šrimati Radharani je v tomto lese společně s Višákou a díky této předchozí připoutanosti ke Krišnovi je velice přemožena pocity odloučení. Začíná to být dosti intenzivní. Ty city jsou tak silné, že je potřeba opravdu nějaká rychlá úleva, takže Višáka přemýšlí, co udělat a přemýšlí, pokud to takhle bude pokračovat, tak to může být opravdu velice vážné a ona může zemřít. A proto není to nějaká jednoduchá situace. Je to obtížná situace, je to naléhavá situace, mohl bychom říct. Purnamasi navrhuje řešení, jelikož ví, že Višáka je velice expertní v umění, tak dá pokyn Višáce, aby nakreslila obrázek Krišny. Jakmile nakreslila tento obrázek Krišny, když Radharani uvidí tento obrázek Krišny, najednou je úplně přemožena tímto obrázkem Krišny a nedokáže myslet na nic jiného, než na tento obrázek Krišny. Ale zároveň tam byla to předchozí připoutání, teďka jsou tu tyto 2 pocity, jsou tam zároveň, které na ně útočí. A ona je teď 2krát přemožena. Nyní tyto pocity jsou ještě silnější. Takže místo toho, aby tu situaci to zlepšilo, tak to ještě zhoršilo. Začíná to být opravdu kritické. Mezitím je popsáno, že Krišna je také v lese, on je někde jinde v lese. Krišna je s Balarámou a s Madhumangalem
A taky tam je Šridám. A ano, Krishna také zažívá odloučení, ale on se snaží nějak dát dokupy. A v jednu chvíli, v jednom bodě Krishna přijde Purnamasi a mluví o kráse Radharani. A to úplně zaujme mysl Krishny do takové míry, že nedokáže přestat o tom přemýšlet. Ona zmizí, ale mezi tím Krishna je stále pohroužen v myšlenkách na Šrimati Radharani. Snaží se ovládnout a uklidnit, ale z jeho úst najednou vyjde: není-liž pravda, že Šrimati Radharani je nejkrásnější dívka v celém vesmíru? A potom Madhu Mangal tam je. A on Krishnu bouchne loktem a říká: pšt, je to jeho sestra. Tímto způsobem, ačkoliv se zdá, že Krishna se ovládá, tak on není ovládnutý. Jeho myšlenky, jeho pocity jsou mimo jeho vládu. Je řečeno, že v této náladě odloučení Krishna se toulá po lese. Mezitím Šrimati Radharani, její odloučení od Krishny začíná být velice, velice intenzivní. Opravdu intenzivní. A jen aby vyjádřila tyto pocity v jednu chvíli s kumkumovým práškem z jejího těla, začne psát jméno Krishny na list. A pak jdou zpátky do lesa. Později, když Krishna přijde na toto místo v lese a najde tam napsáno toto jméno, potom Krishna zahraje na svou flétnu jako v odpověď na to napsané jméno. A tato hra na Krishnova hra na flétnu vstoupí do uši Šrimati Radharani tak hluboce a ona říká: co to je za zvuk? Co je tohle za zvuk, který mě přemáhá a který mě uvádí v šílenství? A potom ona začíná citovat tento verš. Tehdy ona říká, že je zároveň připoutaná ke 3 osobám. K té osobě, která byla už předtím, k osobě na obrázku a k té osobě, která hraje na flétnu. A tehdy Vishaka říká, ale oni jsou jedna a tatáž osoba. A Šrimati Radharani se k tomu nedokáže vztahovat jedna a tatáž osoba, protože všechny tyhle pocity a zážitky jsou tak neuvěřitelně přemáhající, že ona jednoduše je unášena a je zcela pohroužena. Je zcela zmatena ohledně těchto různých pocitů, které přišly takhle všechny zároveň. A toto způsobuje příznaky transcendentálního šílenství, které ona skoro neustále projevuje. Láska Šrimati Radharani není žádným způsobem ovlivněna hmotným světem. Není žádným způsobem ovlivněna něčím v tomto světě. V některých verších z Padyavalí, které mám zde, také od Šrily Rupy Goswamiho,
Myslím, že jsou taky velice pěkné. Sanskrt je taky velice krásný, ale protože máme jenom krátký čas, tak přečtu pouze ten překlad. Krása jeho tváře je oslazena, když jeho obočí začnou tančit a šokavat. Jsou na jeho uších a jeho oděv je jako zlato, jako zlatá žilka kolem kamene. O příteli, kdo je tento? Jeho flétna ukradla mou mysl. Jeho záře vypadá jako střed tmavého lotosu. Perlový náhradník na jeho hrudi je tak překrásný. Kdo je tento mladík, který naplňuje celý svět touhou? Úzkost, která je v našich srdcích kvůli ostrým vodcům lásky. Tvář Šrimati Radharani vypadala zarmoucená. Kdykoliv vidím toto záře na březích Jamuny, tak mé srdce se začne chvět. Když jsem šla po té cestičce k břehům Jamuny, tak jsem ho uviděla. Viděla jsem jeho tělo tmavé jako oblaka obtěžkaná mrakem. Když se podíval koutkem svých očí, tak od té doby je má mysl zcela rozrušená, nedokážu se na nic soustředit. Nejdřív byla taková tmavá záře, potom úně pyšma, potom ta flétna, potom ta krása, která byla jako blesky. Ach, jaká hloupost přišla na mě. O Bože, jak jsem ho mohla považovat za běžného pasáčka. Podívala jsem se na Hariho, na mého milovaného. Díky němu mé myšlenky nejsou v pořádku. Mí starší mi nadávají, ať mi všichni nadávají, ať je má dobrá pověst zničena, ale Murariho flétna mi dá na všechno zapomenout. Můj manžel se zlobí, nechť se zlobí. Mí služebníci mě nemají v úctě, ať je tomu tak, ale co? Já si přeji pouze toto. Ať můj zrak vždy se zvyšuje, abych mohla hluboce pít krásu, která je jeho podobou. K čemu je taková nenaplněná touha? Ach, kdo dokáže jednat tak zbožně, toto je Murari přichází, ale přátelé, budu zničena, uvidím ho nebo ne. Když zvuk jeho flétny dosáhne mých uší, to samo o sobě by bylo dostatečné. A to pokračuje dál. Budu potom pokračovat ve čtení a taky v dalších pár slovech. V popisech Šrily Rupy Goswamiho máme takový náznak lásky Šrimati Radharani, jaký je jedno o tom, jedno to, jestli vztahy s hmotným světem, jaké budou, jaká bude její čest. Pro ní je všechno, její oddaná služba, její láska. Tato navada Šrimati Radharani skutečně je tou náladou, po které všichni toužíme. Radhaštami je konkrétně tím dnem, kdy jsme konfrontováni s čistou oddanou službou v její plně projevené podobě. Není žádné jiná manifestace čisté oddané služby, která se s tím dá srovnávat. Během takového dne, jako je den dnešní, jsme také konfrontováni s tím, že nám samým chybí čistota, chybí nám oddanost a jsme konfrontováni s naší chabou službou. Během takového dne, jako je dnes,
My kontemplujeme a modlíme se. Především se modlíme ke Šrimati Radharani. Toto je den, kdy bychom měli přemýšlet a přemítat. Janmashtami to je festival hojnosti, že oslavujeme Krišnu hojně. A Radhaštami je především časem, kdy bychom měli hluboce přemítat a vzít tu nejhlubší inspiraci z příkladu Šrimati Radharani. Potom stojíme v úctě před služebníky Šrimati Radharani, před službou Šrimati Radharani a láskou Šrimati Radharani a zažíváme, jak nikdy nebude možné, vůbec nikdy, dokonce i když dostaneme veškeré očištění, které je k mání ve vesmíru, nikdy nemůžeme přijít na tuto úroveň oddané služby. To si můžeme uvědomit. A proto si uvědomujeme, že můžeme být pouze služebníkem služebníka 100krát, 1000krát, milionkrát. Pouze tímto způsobem můžeme hrát nějakou skromnou roli v tom, že budeme asistovat Šrimati Radharani. Nacházíme, že Rupa Goswami popisuje tyto 2 divadelní hry Vidagdha Madhava, kde popisuje hloubku lásky Šrimati Radharani a zábavy Vrindávana a potom píše tuto 2. divadelní hru, což jsou zábavy mimo Vrindávan. Když čteme Lalita Madhavu, tak čteme začíná to popisovat obyvatele Vrindávanu. Nezačíná to popisem králové nebo něco takového, začíná to s popisem toho, jak obyvatelé Vrindávanu, jak všichni hoří v tom největším odloučení. A je řečeno, bylo vždy popisováno znovu a znovu, jak moc Šrimati Radharani hoří v odloučení, jak její společnice hoří v odloučení a ona především. A potom, co se děje v Lalita Madhavě, ona umírá. Já vím, že je to intenzivní téma, které bychom měli diskutovat v takovém dnu, jako je dnešek, že ona opuští své tělo, ale potom, a všichni taky, už to je prostě moc, oni nedokáží toto odloučení snášet, takže také zemřou. A potom se všichni znovu zjeví a vezmou na sebe různé podoby a je řečeno, že Chandravali se stala Rukmini a Radharani se stává královnou Satyabhámou. Tou mladší královnou, která, když ty starší královny se objevují, tak musí být v pozadí. Takže ta stejná rása je manifestovaná, je projevena. Takové jsou zábavy nejvyššího pána. Je řečeno, že Krishna je jako chlapec usazen vedle nějakého rybníčku, který si hraje se svým vlastním odrazem. A stejným způsobem je řečeno, že Krishna si hraje se všemi svými různými energiemi. A Krishna se expanduje do mnoha podob. On je jeden. A Šrimati Radharani se také expanduje do mnoha podob. Takže královny Dváraky jsou expanzemi Šrimati Radharani. Stejně jako pan Mahavišnu je expanzí Krišny, Mahalakšmi
zase expanduje ze Šrímati Radharani. A ona stejně jako Krishna přijímá různé podoby, tak ona také přijímá mnoho podob. A pokaždé je družkou nejvyššího pána. Když Krishna odchází z Vrindávanu, ano, samozřejmě Krishna nikdy neopouští Vrindávan, ale Krishna, který se zjeví mimo Vrindávan, to je Vasudev Krishna, tak potom Šrímati Radharani se expanduje a také se stane jeho družkou. Ve Vrindávanu je mnoho bohyní štěstí, miliony bohyní štěstí. A Šrímati Radharani znovu expanduje se v podobě svých sakích a tak dále. Všechno pro potěšení Krišny, aby projevila různou náladu. Je řečeno, že jsou různé skupiny gopí, které spolu vzájemně soupeří o pozornost Krišny. A že konkrétně ta skupina Lality, která má v čele Lalitu, to je ta Svapak Vishvapaksha, což je skupina Šrímati Radharani samotné. A v Gaura Ganadesha Dipit nacházíme, že Šri Chaitanya Mahaprabhu samozřejmě je popisován jako Radha a Krishna. A potom vidíme, že Lalita, kterou Šla Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur identifikoval jako Svarup Damodara Goswamiho, vidíme, že Ramananda Rai je identifikován jako Vishaka a taky vidíme, jak Rupa Goswami je Rupa Manjari, která je přímou asistentkou Šrímati Lalita Devi. Čili vidíme zde v Chaitanya Charitamritě, že Sri Chaitanya Mahaprabhu, který není nikdo jiný než Radha a Krishna, se zjevuje teď se svou vlastní skupinou, s Lalitou a Rupa Manjari, teď jako Svarup Damodar a Rupa Manjari jako Rupa Goswami je teď. A především v tomto hnutí jsme popsáni jako Rupanugové, neboli následovníci Rupy Goswamiho. A tímto způsobem tedy následujeme ve šlépějích všech těch v této skupince Šrímati Radharani. Těchto velkých oddaných. Jejich hlavní zaměření není Krishna. Bhagavatamu ve 3. zpěvu je popsáno, že obyvatelé Vaikunty chtějí vidět Krishnu jako toho nejkrásnějšího, ale je popsáno, že obyvatelé Vrindávanu chtějí vidět Šrímati Radharani, že je krásnější než Krishna. Takže všichni tyto důvěrní společníci Šrímati Radharani, její skupiny, jsou především pohroužení v této náladě Radhadásya. Naraz Goswami píše, že tento Radhadásya, služenictví Šrímati Radharani, to je zdůrazněno. Někdy můžeme vidět někoho, který přijde do chrámu a dělá různé velké věci před božství. Tady jsem a nabízím své modlitby, ale následovníci Rupy Goswamiho jsou v náladě, že jsou služebníka, protože oni chápou, nikdo nedokáže potěšit Krishnu jako Šrímati Radharani. Nikdo nedokáže asistovat Šrímati Radharani tak jako Lalita a Vishaka. A nikdo nedokáže sloužit Krishnovi
jako všichni těto úžasní služebníci Krišny. A dokud nedojde na nás a na Šrilu Prabhupádu, nikdo nedokáže sloužit jako Šrila Prabhupáda. A my můžeme pouze sloužit jeho služebníkům. Toto je anudása. Být služebníkem služebníka. A to je tradice. Ta tradice, která přišla k nám skrze tyto všechny velké áčáry. A tato nálada toho být pokorným služebníkem služebníka je naší meditací během tohoto dne Radhaštami. A proto se modlím, jelikož vy všichni jste služebníky Pána. Modlím se, abych já se vzdal své rebelské povahy a rozvinul takovou náladu být služebníkem vás všech, služebníků Pána. Děkuji vám mnohokrát. Shri Shri Radhastami Maha Mahotsava ki jai.